Ahoj, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Byly egyptské pyramidy postavené obry? Existovaly někdy obři? Při hledání důkazů, zda existovaly obři, narazíme nejdříve na tradiční příběhy a historky, které se písemně nebo ústně předávaly v lidových tradicích. Kontroverzní objevy vysokých koster o rozměrech 210 cm až 3,5 metrů s dalšími artefakty však některým naznačili, že tyto legendy inspirovala pravda. Zajímavé je, že americký prezident Abraham Lincoln kdysi prohlásil inspirován pohledem na Niangarské vodopády toto, cituji. Oči tohoto druhu vyhnulých obrů, jejíž kosti zaplňují mohyly Ameriky, se dívaly na Niangary, stejně jako nyní naše. Současná Niangara je spojená s lidskou rasou a je starší než první člověk. Je silná a svěží dnes jako před 10 000 lety. Konec citátu. Lincoln očividně věřil v existenci obrů, protože byl svědkem některých nálezů a navíc jste si jistě všimli období před 10 000 lety, který jsem v několika videích spojil s předpokládanou dobou celosvětové potopy. Obři starověkého Egypta, ztracené dědictví faraonů. Nová studie mumie nazvaná Starověký egyptský faraon odhalila, že může být prvním známým obrem. Tato studie odhalila, že faraon třetí dynastie jménem Sanak, vykopaný ve vádí Maghareh, nacházející se v oblasti Sinajského poloostrova, byl ve své době zvaný obr. Byl první známý obří vládce starověkého Egypta. Vědci ovšem tvrdí, že byl o 13 cm vyšší než robustní Ramzes II. A o 21 cm vyšší než průměrný muž té doby. V tom případě byl ale vysoký jen 186, ale i to vyvolalo mediální senzaci. Je v tom ale háček. Z této mumie lze pouze nalézt obrovskou lebku, a to navíc ve starých záznamech, jak vidíte z tohoto obrázku. A ptáte se, kde je ona, celá mumie, aby veřejnost viděla opravdu 186 cm vysokého faraona, kterému měla patřit nadměrná lebka? Odpověď je, není nikde k vidění. Osobně jsem prošel doslova mraky článků a fotografií a nic jsem nenašel. Mumie prostě záhadně zmizela. Ale proč? Už jen vizuální pohled na lebku, která je obrovská, neodpovídá 186 cm. V egyptské minulosti byly hlášeny četné příklady mnohem vyšších obrů. Vykopaných, vyobrazených v umění a mumifikovaných příkladů, které byly veřejnosti skryty, stejně jako tento faraon. Existují odkryté složky z těchto nálezů, kde se výška pohybovala v rozmezí od 213 cm do 4,88 cm. Pečlivé zkoumání archeologických záznamů, archaických textů, novin, analýza vyobrazení hieroglyfů a egyptského umění začala tento fenomén trochu osvětlovat. Celá oblast Blízkého východu má mnohé legendy o obřích lidech, spolu se zmínkami v Bibli samozřejmě, mezi které patří Mojžíš prchající z Egypta a napadený mocnými Kananejci v dnešním Izraeli a Libanonu. Zprávy v novinách potvrzují reality těchto kmenů a kostry a kosti obrovských rozměrů byly objeveny v této oblasti biblických zemí a také v jiných částech Afriky a na Středním východě. O mnohých nálezech jsem se vám již zmínil v předchozích videích, odkazy na ně budou dole pod videem. Než budeme pokračovat dál, chtěl bych poděkovat sponzorovi dnešního videa a tím je Surfshark VPN. Většina z vás ví, co mě potkalo zhruba před rokem. Byl mi na YouTube hacknutý účet a s okamžitou platností také zrušen. Trvalo to docela dlouho, než mi kanál vrátili, ovšem za cenu poklesu návštěvnosti a musel jsem začít skoro od začátku. Pokud bych v té době používal Surfshark, tak se mi to nestalo, protože VPN, neboli VPN, šifruje vaše online data a pomáhá zabezpečit vaše osobní údaje. Navíc chrání vás před napadením takovýchhle hackerů, jako napadli mě. Já tuhle vychytávku používám, když se chci podívat na YouTube třeba video, který není možný sledovat z naší země. Nevím, jestli jste se s kým setkali, já docela často. A tehdy použiju Surfshark, dám si, že třeba zrovna sedím v Americe u televize a najednou všechno funguje, tada. No protože Surfshark je pořádná firma a bych řekl, že je velice dobrá, tak nám nabízí 3 měsíce zadarmo, 83% z celkový ceny slevu a navíc je tam ještě 31 dní záruka vrácení peněz, takže vlastně nic neriskujete. Můžete použít odkaz pod videem, který tam vložím, anebo zadáte promokód záhady, bez háčku, bez čárek. A je to to samý.
neváhejte. Množící se objevy zmíněných obřích koster, hlášené také v Americe a dalších částech světa, odhalily ztracené dědictví rasy kolosů, kteří se nyní pomalu začínají začleňovat do historických a archeologických záznamů. Egypt není výjimkou a osobně za jedno z nejlepších svědectví považuji useknutý mumifikovaný lidský prst, který náležel kdysi mocnému obru s výškou propočtenou podle délky prstu na neuvěřitelných 4,9 metrů. V tomto případě se malby a řezby v kamenech znázorňující takové bytosti v poměru k ostatním dělníkům nezdají až tak přehnané, jak tvrdí historici hlavního proudu. Postavili obři velkou pyramidu? Egyptská vládnoucí elita prehistorických Kemetů byla vždy vnímána jako superlidé. Někteří byli s protáhlými lebkami, o jiných se tvrdilo, že jsou z půlky duchovní bytosti a někteří jsou popisováni jako obři. Archaická legenda vypráví, že pyramidy v Gíze mohly být postaveny rasou obrů. Toto tvrzení, včetně důkazů, bylo sděleno na přednášce okultisty a svobodného zednáře Manly Halla a gigantologa jménem Christian T. Harris. Původně to byla součást přednášky s názvem Atlantida a bohové starověku, ale cituji alespoň kousek. Říká se nám, že v roce 820 ve dnech slávy Bagdádu velkého sultána, následovníka a potomka velkého El-Rašída arabských nocí, sultána El-Rašída Al-Ma'mun, se rozhodl otevřít velkou pyramidu. Bylo mu řečeno, že ji postavili obři, kterým se říkalo Shedai, nadlidské bytosti, a že v této pyramidě a v těch pyramidách uložili velký poklad, který přesahuje znalosti člověka. Konec citátu. Je pravda, že v roce 832 našeho letopočtu Al-Ma'mun cestoval do Egypta a byl prvním, kdo vykopal a naboural se do velké pyramidy v době, kdy byla ještě celá uzavřena do bílých vápencových bloků. Kdo jsou však zmiňovaní Shedajové? To je další záhadou. Ale mohlo by to odkazovat na jiné jméno. Šemsu Hora, neboli následovníci Hora. Mohlo by to také odkazovat na Shaddai bin Ad, což je král Ad, který byl považován za krále ztraceného arabského města Iram. Jehož popis je zmíněn v súře 89 v Koránu. Někdy je tento král označován jako obr. Obři Ad a megalitické stavby v Egyptě. Akbar al-Zaman, také známá jako kniha divů, napsaná zhruba v letech 900 až 1100 našeho letopočtu, je arabský soubor středověké tradice o Egyptě a světě před velkou potopou. Tvrdí se, že v ní lidé z Ad byli obři, takže Shaddad byl s největší pravděpodobností jeden z nich a říká se, že nechal postavit památky Dahšuru z kamenů, které byly vytesány v době jeho otce. Před ním začal jiný obr jménem Harit se stavbou, později Kvefarim, další obr, umístil tajemství do pyramid Dahšuru a dalších pyramid, aby napodobil to, co se dělalo za starých časů. Jsou zajímavé informace. Založil také údajně město Dendera. Vzpomínáte si na video o žárovkách? Dahšur se skládá z červené pyramidy a této zalomené pyramidy postavené za vlády faraona Sneferu. Dendera se skládá z vysoce zdobených sloupů zasvěcených bohyní Hátor. Text dále říká, že Nakraus, první egyptský král po potopě, se svými společníky stavěl monumenty, vztyčoval vysoké věže a prováděl podivuhodná díla, zatímco město Memphis bylo dílem pozdějších obrů, kteří pracovali pro krále Misraima, dalšího obra. Ještě později popisuje práci více těchto kolosů, tak to cituji. Adým byl obr s nepřekonatelnou silou a největší z lidí. Nařídil těžbu hornin a jejich přepravu ke stavbě pyramid, jak se to dělalo v dřívějších dobách. Konec citátu. Co si tedy o těchto příbězích myslíte? Zdá se, že Manly Hall si byl tohoto textu vědom a pokusil se jej shrnout ve své přednášce. Autor je toho názoru, že všechny starověké tradice a folklor stojí za uznání, protože mnohé z těchto tradic se na ní spoléhaly, aby přenesli znalosti a moudrost po generace. Byli následovníci Hora obři? Následovníci Hora, o nich se říká, že vytvořili první mohylu v Gíze dávno předtím, než faraoni postavili první pyramidy, jsou někdy zaznamenáni jako obři. Rané archeologické vykopávky v Egyptě ukazují na tuto skutečnost a popisují je doslova takto, cituji.
Na konci 4. tisíciletí před naším letopočtem se lidé známí jako učedníci Hora jeví jako vysoce dominantní aristokracie, která vládla celému Egyptu. Teorie existence této rasy podporují objevy v předdynastických hrobkách v severní části Horního Egypta. Zde byly nalezeny anatomické pozůstatky jedinců s větší lebkou a stavbou těla, než má původní populace, s tolika odlišnostmi, že se vylučuje možnost, že se jednalo o běžný rasový kmen. Konec citátu. Profesor Walter Imery byl egyptolog, který ve 30. letech 20. století vykopal Sakaru a objevil tam předdynastické pozůstatky. Tito jedinci, které nalezl, měli tzv. Dolichocefální lebky, tedy větší než u místního etnika, světlé vlasy a vyšší, mnohem těžší postavu. Imery oznámil, že tato populace nepochází z Egypta, ale plnila v zemi důležitou kněžskou a vládní roli. Tato skupina si udržovala odstup od obyčejných lidí, mísila se pouze s aristokratickými třídami a byla považována za součást Šemsu Hor, učedníků neboli následovníků Hora. Autor knih a znalec hieroglyfů Freddy Silva také odhalil zrušující popis těchto obřích bohů v textech na budovách v Edfu, takto cituji. Rada zasvěcených v chrámu Edfu nabízí pohled na to, jak mohli vypadat bohové stavitelé, protože zasvěcenci dostali pokyn, aby povstali z Ahau. Přesněji řečeno z bohy, kteří měřili 9 loktů na výšku, což je přibližně 4,6 metrů. Konec citátu. Obří artefakty prvního faraona. První egyptský faraon, který údajně vládl 3150 před naším letopočtem, se jmenoval Menes, neboli Narmer, ale je známější jako král Škorpion. Jehož si vzali za předlohu filmaři a opravili příběh. Neexistuje žádný záznam o jeho výšce, ale je zobrazen jako velmi vysoký na slavné Narmerově paletě. Zajímavé ovšem je, že za jeho vlády byly vytvořeny nadrozměrné artefakty, které jsou nyní uchovány v muzeu anglického Oxfordu. Je zde například umístěn obří artefakt z první dynastie a socha obřího faraona z druhé dynastie, o kterém se věřilo, že byl vysoký okolo 2,5 metru. V centrální vitríně vás mimo jiné zaujme zvláštní předmět, který zjevně nevypadá jako egyptský. Tvar je úplně stejný jako australský bumerang a na informační tabuli pod ním je popsán jako vrhací tyč. Australsko-egyptské spojení je fascinující oblast výzkumu. A jestli si pamatujete, v nedávném videu jsem vám ukazoval australské gosfordské hieroglyfy severně od Sydney, které ukazují na raný kontakt mezi těmito velmi vzdálenými kulturami. Ve stejné vitríně je také několik krásně vyřezávaných pazurkových nožů, ale je tam také jeden tak velký, že zabírá téměř celou šířku skřínky. Nůž je nejméně 10x větší než ostatní a také vypadá, že byl jako nůž používán. Informační panel říká opět v souladu s dohodnutou historií hlavního proudu, že byl pravděpodobně slavnostní, protože to je jediný způsob, jak vysvětlit jeho mohutnost. Byl objeven v Hierakonpolis pod základy pozdějšího chrámu z první dynastie. Proč byl úmyslně pohřben a ukryt tak důkladně, není známo, ale bylo to možná ceremoniální způsob k uctění bohů, kteří byli dost možná obři a mohli jej používat. V té samé místnosti jsou ještě nadrozměrné kamenné palcáty, které kdysi vlastnil již zmíněný legendární král Škorpion. Opět sice byly popsány jako ceremoniální, ale mohly mít správnou velikost určenou pro obřího krále. Jak sami vidíte, informací a různých důkazů je celkem dost a to jsem zdaleka nedal všechny do tohoto videa. Nechám jako vždy na vás, zda věříte v existenci obrů nebo ne. Ještě jednou poděkování Surfsharku za sponzorství a doufám, že se bude jednat o dlouhodobou spolupráci. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte mu like a sdílejte to se svými přáteli. Nezapomeňte kliknout na odběr, pokud ještě neodebíráte, a také na zvoneček, aby vás to vždycky upozornilo, když vyjde nové video. Snažím se a vždycky většinou vydávám 2 videa týdně. Napište mi dolů do komentáře, co si myslíte o těchto nálezech, co si myslíte o obrech. Zajímá mě to, přečtu si to. Budu se těšit, že se spolu uvidíme a uslyšíme v dalším dílu. Mějte se taky moc hezky.